A jo, čau Kačko. Čau, ahoj Kačko. Čau, hele. Ty nepoznáš kůžel? To je dopravní kůžel přeci. No, ale ty chceš ale vědět, čemu se to používá, viď? Přesně no. Tak. No tak samozřejmě na silnice, ale třeba to taky můžeš použít jako kukátko. Nebo dalekohled. Když koukám do dálky, potřebuji něco zabrat, tak se tím podívám. Bych to třeba použil. Dobrý, Honzo, na co bys to použil ty? No já bych to použil pro mého trpaslíka, znáte ho určitě všichni, no jo, jako nový klobouček. No jo, a František trpaslík má nový klobouk. Juhu. Tak co ty, Kačko? Já jsem teda, Kačko, slyšel takovou pomluvu o tobě. O mně no. Ne. Ty jsi taková stará drbná, chceš vědět všechno, co se děje v okolí. Pravda. Kužel bych totiž mohla využít jako poslouchátko. Takže ty chceš poslouchávat sousedy. Jo. Aby jsi věděla, jestli ti nepomlouvají třeba dnešní šaty, co máš. Přesně tak. Je důležitý vědět, co se o tobě říká, to je fakt. A co se kde šustne? No, to je. No ale teď hlavně, když máte nějaký problém, a tu nemusíte vykřikovat třeba na Facebooku, ale třeba rovnou z okna otevřete a když těm lidem chcete něco říct, tak jim to rovnou řeknete. To je super. Paráda. Já mám dobrý nápady. To teda, Petře. To mě taky něco napadlo. Já mám přátelé myslivce. A občas oni, když jdou na hon, tak si zapomenou doma vábničku. Vábnička? Čemu slouží? No to je vábnička, to je takový zařízení, který slouží na vábení jelenů. A proto já teď udělám jelena v říji. No evidentně je z toho i Kačka taková v rozpacích. No, to je naše Laňka. Ano. A co, Kačko, ještě něco tě napadá? Já přemýšlím, kdybychom to otočili, ten kužel. Myslíš jako takhle? Tak to spadne přeci, to nedrží. Ale drží, nedrží. Ale co, když si na to sednu, tak mám stoličku. No to je perfektní. Co myslíte? No jo, to vidíš, to je dobrý. Dobrý. To jo, a i v těch podpatkách. To já vidíte, myslím, že dobrý. To je stabilní. Perfektní. A teda napadá mě, když budu potřebovat čurat? No tak vidíš, mobilní toaleta. Perfektní kužel. Kužel za 300, jak čemu není. Neber to. Je pravda, že ještě mě napadá jedna věc. Třeba máte chuť na pivo, je hrozný vedro a nemáte čbánek. No tak si doběhnete pro jedno točený. No to je dáte úžasný. Si dolů ruku a pak přiběhnete ke kamarádovi a rovnou ho napojíte. Bomba. Skvělý. A co třeba nějaký nápad na zahrádku nemáme? Moji přátelé z Jižní Moravy, tento kužel určitě ocení jako takový koštýř. Jo, takhle. Chceš nalít, Petře? No určitě. Chceš okoštovat můj nový ročník? Tak až tam bude, tak ho rád okoštuju, Honzo. Skvěle. Hlejte, a já ho na zahradě krtka. To je svině, ten krtek. Mohli bychom mu to nacpat. Do krtince, do díry a třeba mu tam nalejt vodu. Jo. A rovnou to půjde ke krtkovi. Tak. A co třeba pomoct nějak starým lidem s tím kuželem? Jako naslouchátko? No přesně tak. Už nemusíte křičet na svoje rodiče nebo prarodiče. Takhle jim to dám. No jasně. A budou furt s tím chodit a stačí na ně šeptat. To jo, protože to fakt funguje. Rozhodně bych to nedoporučoval paní učitelka v mateřských školkách. To by jim asi praskly bubínky. To asi jo. No, a to je asi všechno. Už mě nic nenapadá. Mě taky ne. A co tebe, Honzo? Mně už taky nic nenapadá. Takže přátelé, tento kužel se určitě vyplatí. Nejenom na silnice, ale i do běžného života. Mějte se hezky. A s touhle dobrou zprávou my se loučíme. Ahoj.